Jaká byla vaše bezprostřední reakce na pozvání tentokrát? Vy tady nejste poprvé totiž. Já už jsem tady dneska po třetí, samozřejmě je to vždycky velká čest, ale člověk si musí uvědomit, že musí dosáhnout něčeho opravdu velkého v životě, aby si ho sem pan Kraus pozval. Hokejisti tady nedávno byli, museli vyhrát mistrovství světa, já musel vyhrát tohle tu století, abych se sem dostal, takže musíte v životě dělat velké věci. Takže pan Kraus je takový motivátor. Makejte a pozvu si vás na červený křeslo. Takže představu máte, na co by se Jan Kraus měl ptát, nebo bude ptát? No tak, kdyby se mě neptal na můj poslední zápas, tak bych se hodně divil. Takže uvidíme. Kdybyste si ty role vyměnili mezi sebou, na co vy byste se zeptali Jana Krause? No tak já doufám, že si ty role vyměníme, protože já jsem u pana Krause po třetí a on jednou přijal pozvání do mé show, kde mi vlastně dělal mediátora a zachránil mi manželství, takže jeho životní zkušenosti jsou samozřejmě vždycky skvělý, takže na něj bych měl hromadu otázek a doufám, že moje pozvání dneska přijme, když si ho pozví ho do svého Oscastu, takže uvidíme. Ale vedu 3-1, tak myslím si, že by mohl přijít po druhé. Poslední otázka z mé strany. Jak se cítíte teď tady před natáčením? Máte trému? Já si myslím, že tady asi není úplně čas a prostor na trému. Pan Kraus, když se vás bude chtít podat, tak se vás stejně podá, ať máte trému nebo nemáte. A já se s tím asi nějak poperu. Já vám přeju příjemný večer, děkuju za odpověď. Děkuju za pozvání.